Čau, já jsem Dave, tady ležíte mu dalšího videa. Po tom, co se vám tak líbilo recept na tu piškotovou roládu, kde to vlastně během pár dnů udělalo krásný čísla, vidělo to spousta lidí, za to jsem moc rád, tak jsem si řekl, že bych pro vás natočil další nějaký takový jednoduchý tradiční český recept. Budou to míšařezy, nebo takový řekněme míšadort. Já myslím, že je to recept, který asi všichni znáte, tak nějak víte, co od toho očekávat. Tvaroh, čokoláda, to má asi každý rád, tak já to nebudu dál napínat, jdeme na to. Tak jo, jako první si teda smícháme těsto na ten korpus. Já už jsem se přehrál troubu na nějakých 180 stupňů, protože to bude zamíchaný relativně rychle. Mám tady teda tak nějak věci, suroviny, které to budeme potřebovat. To znamená přibližně 2 lžíce nějakého dobrého kaka, 4 lžíce polohrubé mouky, 4 bílky, 4 žloutky, kypřící prášek, trošku oleje a klasický krystalový cukr. Jako první, co si uděláme, je, že si vyšleháme ty bílky. Nejlepší by bylo samozřejmě to těsto pak celý dělat v nějakém třeba robotovi. To já bohužel nemám, takže mě budou muset stačit tady ty metličky. Takže jako první, dokud jsou čistý, tak si samozřejmě vyšlám ty bílky a pak budeme dál pokračovat s těma žloutkama a dál s tím těstem na ten korpus. Jo, takže vidíte, že bílky máme hotový, vyšlehaný. No a teď si k těm žloutkům přidáme asi 4 lžíce klasického krystalového cukru. Tak, přibližně takhle. Dáme si tam taky asi 1 lžíci rostlinného oleje. Tak. No a vyšleháme si, nebo můžeme klidně jen takhle s metličkou zamíchat trochu ty žloutky s tím cukrem. Tak, no a k těm vyšlehaným žloutkům s tím cukrem si teďka asi můžeme klidně prosít třeba to kakao nejdřív. Tak. Dál se tam dáme trochu té mouky. A asi teda půlku toho kypřícího prášku. Jo, by nám to trošku vyběhlo. No, zhruba nějak takhle. A taky si tam do toho těsta dáme asi 1 lžíci vody. Tak, no teďka už to jenom promícháme a pomalu tam budeme přidávat ten našlehaný sníh. Tak, no když máme to těsto smíchaný, tak se ho takhle nalejeme do nějaký mísy nebo do nějaký formy. On tam jenom pečící papír, trochu jsem ho zmuchal, aby nám to tam líp jako sedlo na ty rohy, na ty kraje. Takže to tam nalejeme. Tak, no když to tam máme, tak to teď kráme do trouby. Na těch 180 stupňů a bude to tam přibližně takových 17-18 minut. Takže moc od toho neutíkejte, jak tam to nezapomenete. Když ten korpus se většinou přepleče, tak je pak takový, že ho tvrdší, drobivej, suchý, to nikdo moc nemá rád. Takže to je tak akorát čas, aby jsme se to tady trošku uklidili a připravili si nějakou novou čistou mísu na ten náš krém z toho tvarohu. No, vidíte, že teda korpus už jsem si vytáhnul, už nám tady chladne, bylo tam teda nějakých 17-18 minut, takže než nám dostatečně schladne, aby jsme to pak mohli namazat, tak si můžeme připravit ten tvarohový krém. Je to, že jo, míšařez, nebo jako i míšadort, takže asi si dokážete představit, že tam plus minus bude. Hlavní teda složka, nebo hlavní surovina toho krému je tvaroh, s tím ještě chvilku počkáme. Já tady mám takhle trochu změklého másla, jeho přibližně nějakých 140-150 gramů, vyšlehaná šlehačka a asi teda 2 vaničky
tvarohu, jedna má tuším 250 gramů. No a už máme trošku sladký i ten korpus, takže já už bych to s tím cukrem moc nepřeháněl, přece jenom, že ještě nahoru pak bude ta hořká čokoláda, ale tak dáme si tam třeba takový jednu, možná dvě říct toho cukru, uvidíme. Každopádně teda, vyklopíme si do mísy to máslo a jako první věc, co uděláme, je, že se ho vyšleháme s tím cukrem. On je to hodně dneska o šlehání, hodně o metličkách, já nechci, abyste tam slyšeli ten zvuk, aby vám to nějak drncelo v uších, tak to radši vždycky střihnu. Takže dáme si tam k tomu cukru teda přibližně takový 1,5 žlice. Takže máslo s tím mouškovým cukrem mám trochu vyšlehaný. No a teďka bych si tam přidal ty tvarohy. Já doporučuji polotučnej nebo takový ten měkčí. Myslím si, že je na to asi vhodnej. Přece jenom máme už v tom krému to máslo, takže to nemusí být úplně beton do žaludku. Vyškrábneme si to tam a nejdřív to vyšleháme ještě trochu takhle s tím tvarohem a na závěr tam až dáme tu smetanu, jo, která je taková nadýchaná. Ten krém, jako někdo ho dělá třeba jenom z másla nebo jenom z té smetany, já se bojím, že čistě z toho másla by to mohlo být takový hodně jako těžký, hodně hutný, že si dáte prostě jenom takovou malou kostičku a máte na celý den zalepený žaludek. Takže spíš bych asi to udělal takový, řekněme, lehce odlehčený, když samozřejmě ta smetana v sobě taky má nějaký tuk, ale není to tak hrozný jako to máslo. Takže krém máme vyšlehaný, myslím si, že vypadá pěkně, chutnal jsem ho, je to akorát tak sladký, je tam pěkně cítit ten tvaroh, opravdu to chutná jak nějaká ta míša zmrzlina, takže tak by to asi mělo být. Takže se ho dáme jenom odpočinout, můžeme ho dát klidně na chvíli do lednice. No a poslední, co nám tam chybí, tak je ta čokoládová vrstva, nebo ta čokoládová poleva. Tady to už je opravdu hodně jednoduchý, do hrnce si dáme jenom trochu vody, uděláme si vodní lázeň, do misky hořkou čokoládu, přidáme si tam k tomu kousek másla. Asi 2 lžíce mlíka. Tak. No tak jo, takže ten krém už jsem si zakrýl na ten korpus. Já jsem to, vidíte, že to mám pořád v tým míse, vlastně v který jsem to pek. Jenom jsem tam z toho strhnul ten pečící papír. No tady už se nám takhle rozpustila na té vodní lázni čokoláda s tím kouskem másla. A asi 2 lžíce mlíka tam teda byly. Vypadá moc pěkně. Já ji možná ještě nechám chvilinku jenom schladnout. No a pak to tam prostě nalejeme, dáme to do lednice a necháme to stuhnout. Aspoň takový třeba 2 hoďky, než do toho prostě zakrojíte. Počkat, vydržet to, aby nám to neudělalo úplně bordel. Aby nám ta čokoláda stihla aspoň taky trošku vychladnout. Já se bojím, že kdybych ji temnul teď, tak se to může srazit ten krém. Takže ještě bych chvilku počkal a pak to tam naleju. No tak jo, tak máme to hotový. Já jsem si teďka teda kousek takhle ukrojil, bych vám to ukázal, ta čokoláda už je pěkně stuhlá. Ten krém vevnitř ještě možná bych to tam nechal v té lednici trošku díl. Je to tam teďka plus minus hodinku, tak ještě by to asi přece jenom trochu chtělo. Každopádně já si myslím, že to vypadá moc pěkně. Já jsem vždycky rád, že je tam silnější vrstva toho krému než toho korpusu. Je to takový vláčnější, není to tak suchý. Myslím si, že teda se nám to povedlo moc pěkně, je to hezky vyvážený, tak akorát sladký. Uprostřed je svěží ten tvarohovej krém, tak doufám, že to taky zkusíte. Určitě mi napište do komentářů třeba, jak se vám to líbilo, nebo co byste chtěli vidět příště. V popisku máte taky můj facebookovou stránku a Instagram, tak tam určitě mrkněte, přihlašte si odběr, no já se na vás budu zase příště. Tak se mějte hezky, čau!